Takže ahoj, já jsem Eliška a tady to je Eliška a máme tady takový video, kde budeme jíst skoro všechny našlý věci. Máme tady špagetové, jak mám říct? Špejle. No, špagetové špejle. Jsou to fakt jako špagety, ale v pohodě. Máme tady bombary, který je úplně rozteklý. Potom tady mám nějaký zahájený bonbon, který je celkem už i nažloutlý. Celkem. Máme to hnusně pršlý lízátko, mi nepadá. A můj oblíbené lípíč. A trošku prošlý. Jen trošičko. Maggi, kuřecí bujon, který už jsem užírala. a musí se sníst celý. Špagety. Všechno se musí sníst celý, kromě jedno lipíčko. Ne, jako, to bychom asi nedali. Takže já začínám, protože podle tady té ženy jsem starší, když je to pravda. Já jsem dívka. Jo, suchý těstovené. No, tak papej. Dobrý. Oni jsou se solí. To jsou pohánkový, víš? Nevadí, jsou se solí. Jsou dobrý. Já je žeru potají. Můžeš tak, aby to viděla. Snažím. Suché těstoviny. Psala to Aneška. Takže teď já. Máš blbou kvalitu. Já vím. Teď já. Do prdela. Tak jo, jak se není úplně zkažený, takže to otevřít. Uj. Už se to přijatilo! Proč to tady máme i druhý. Kdyby se nám nepovedlo video a museli bychom to žát znova, tohle není tak zkažený. Vidím, kdo se dřív poble. Počkej. Kdo dřív poběží na záchod. Ne, kdo dřív běje, ten vyhraje. Co tady je takový jako ty docela i dobrý věci, kromě toho bujonu. Bujon je dobré náhodou. A já ti můžu dát dabla. Že můžeš si i lepíčku. Fajn, ale já si vybírám dabla. Takže tohle je docela snesitelné lipo. Jistě, tak nevidíte. Vidíte. Skvrny. To je hnusný stíl. Já to budu v chubě, to chutná jako chcanky. A Aneška zatím losuje. Chci si vytáhnout bujon. Bujon chci si žát já. Lízátko! Lízátko, ale Aneška dostává dabla. Proč? Nevím. Já mám taky si žrat lepíčko. Aha. Tady jsou i bílí. Dva lidi. Aneško, vyšikanu do školy. Dobře, takže máme blící pidlík. A tady to je docela úžasný. Ukaž to divákům. Lipička, prosím vás. Pomluju se já nebo Eliška. Jak to sežrala? No si ještě musíš sníst to lízátko. Můžu to zapít? Ne, já jsem to taky nezapíjela. Jako ty se učíš. Smrdí to jak britky. To je jablíčko. Tak teď asi já, že ano, jsme hrdě. Aha, je to lepší než to lipo. No to ti věřím. No, ne, je gumový. Jo! Bujonek, miláč, koukejte, vidíte, je to úplně gumový. Toto je bujon. Můžete dát blíž, aby všichni viděli, jak je to žlutý. No, to má být žlutý, kámo. Dej to tam nějak, aby to bylo vidět. Fajn. Dobrou chuť. Na X. Chceš si kousnout? On je slavný. Podle kuřecí vývar. Takže vlastně já jem zdravě. Je divný, když je to vevnitř výžoru. Třeba to je slavný!
Kvůli tomu bujonu, že já ho dvakrát vytáhla, točím asi po třetí. Ale on je dobrý. Tak to dej to na X. Musím po kouskách, na se posadu. Takže buď bombara nebo bonbon. Chci bonbon. Bomba. Dolej losu. To je unikátní medvídková daštička na losování hrozných věcí. Až nakonec to zapijem, jo. Vidíte? To zbylo. To je těžké mít. Já jsem pojďma nejde To je slavný. Často máš to. Musíš takové to něco říkat. Takže co tam je? Bombary! Výměna. A potřebuji něčem zajíst, co je sladší. Tam to. Mám to dát na Google nebo na Face? Na YouTubeka. Pořádej, že to dělá. To je ten sladší. To co? A zase je to žlutý. To je žlutě. Tohle je akorát lepší. Jo, žlutý. Tohle je akorát lepší. No to je hnusný. Já měl citronový. Mám už taky. Tady to je výjabkový, tak co kecáš. Tady to si budu představovat, že ta pistáciová zmrzlina s čokoládou. Hodná tak mendoska. A už hubu. Je to pistáciová zmrzlina s čokoládou. Takhle si dávám, už nám to tam leží 4 roky. Já vím, kuchyni to leží možná díl. Co do těch bonbonů dá? Nevím. Já to sežrala taky. Pokud chcete vidět naši další výzvu, tak Video ty vízo. výzvu. Jo, vízo. Ještě s hnusnějšíma věcma. Třeba s čokoládou, co už je prošla 3 roky. Za doma jaké? Můžeme nakoupit něco fakt hnusného, co ještě prošli sice není, ale je to hnusný. Jo. Ale musíte dát lajky, ale nebo sdílet. Je mi to jedno, anebo pište do komentářů, Jo, že pište. jste za další. Tady pod náma. A pak to přes Pište, lajkujte a buď ještě sledujte. Je mi to úplně jedno, ale aby jsme Nám. Je nám to úplně jedno, ale abyste věděli, že o to fakt stojíme. Ahoj. Tak ahoj!